Strana 61, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Přečteme si. Rodiče si vzali na opravu bytu půjčku 350 tisíc korun. Po dobu 36 měsíců musí každý měsíc plácet 11 800 korun včetně úroků. Úloha A. Kolik korun zaplatí rodiče bance na úrocích? Aha, tak tomu bychom si měli asi nejdříve udělat nějaký takový stručný zápis. Úloha A, takže půjčka. Napíšeme P jako půjčka, 350 tisíc korun, ale vy si to slovo tam napište celé. Já to jenom zkracuji. Po dobu 36 měsíců musí každý měsíc splácet, aha, tak splácet splátky se jako splátka a splácet 36 měsíců, takže 36 krát a každý měsíc 11 800 korun. No a to by mělo být víc, než to, co si půjčili, protože tam jsou započítané ty úroky, což je poplatek za půjčení peněz. Tak, a kam to vypočítám? Tady to násobení, asi sem, tady mám nějaké místo. Takže 11 800 krát 36. Tak.

3x1, 3. Tak potrhneme, sečteme 0, 0, 8, 4, 12 a tady jedničku k tomu. 424 800 doopravdy zaplatili bance, takže když od, toch, od těch 400. 24 800 korun, odečtu to, co si ty rodiče půjčili, tak vypočítáme, kolik za ty tři roky bance zaplatili za to půjčení, čili ty úroky. Takže odčítáme 0, 0, a 8 a 4 a. 7 do 12, tady vracím 4 do 4. 0, 74, jo, 74 korun, 74 800 zaplatili rodiče za to, že si mohli v bance půjčit. Je tomu tak? Mhm, jasně, na úrocích rodiče zaplatili 74 800 korun. Fajn, to je docela dost. No, jedeme na Bčko. no. Měsíční příjmy domácností jsou 28 000 korun. Pravidelné měsíční výdaje, nájem, pojištění činí 9600 korun. Kolik korun zbývá rodině měsíčně po dobu splácení půjčky na nákup ostatních potřebných věcí, například potraviny, oblečení, léky a tak dále. No tak to jsem zvědav. Tak... To máme B a tady máme nějaké příjmy. Tak abych to odlišil tak pozor jako příjmy. A této domácnosti jsou 20 000, 28 000 korun to, to jsou výplaty. Mhm. Tak a teďka máme výdaje. Takže ví jako výdaje tady. Na nájem a pojištění to je 9600 korun, ale oni teďka 3 roky, 36 měsíců to jsou 3 roky, ještě tady, tohle je to číslo, ještě splácejí tu půjčku, což je 11800 korun. Tak to zrovna vypočítáme, kolik mají teda výdaje. Takže 9 000 a 11 000 je 20 600 a 800 k tomu, to je 21 400. A tady jsem měl koruny, tak je musím napsat i sem. Tak, no a kolik nám tedy zbývá na to ostatní, takže příjmy, 28 tisíc. Výdaje celkem 21 400, takže to máme 28 tisíc, bez 20 tisíc to máme 8 tisíc, bez tisíce 7 tisíc a bez 400 6 600. Takže na celý měsíc, na ten zbytek, Potraviny, oblečení, léky, této rodině zbývá 6600 korun. Mm -hmm, je to tak? No, tady můžeme uvažovat, jestli bylo moudré takovouhle půjčku s takovýmhle úrokem měsíčním si vůbec u té banky pořizovat.